Je to spravedlivé rozuzlení? Nemělo by se třeba hrát prodloužení do té doby, než padne gól? V případě finále mistrovství světa, Láďo? Je to myšlenka, mohlo by se to zkusit, no. Mohlo by se to zkusit, ale potom bych tam viděl jakoby spíš možná ten jako Dorá gola vyhrál, než aby se hrál do nekonečna. Ten zlatý gól. Ale to se zkoušelo a vlastně se o to upustilo, takže asi nějaký důvod k tomu byl. A ty penalty, tak mají 120 minut na to utkání vyhrát, když se to na jednomu nepovede, tak prostě jsou ty penalty. A taky je to napínavý, jak je to zajímavý. Myslím, že i lidi to mají rádi, ty penalty, takže z tohohle důvodu si myslím, že se to asi moc mění nebude. No, přemýšlím nad tím ještě, jak by se to dělalo, protože ty kluci budou unavení. Takže jestli třeba v tom prodloužení, který by mohlo trvat i třeba několik, možná klidně hodinu, jestli zase třeba nevymyslet nějaké střídání, že tam můžeš poslat nových pět borců, aby prostě, protože to je o zranění, že jo, ono se to nezdá, ale ti kluci naběhají fakt přes, má jen 12-13 kilometrů určitě, včetně rozhodčího, jo, takže nevím, jak by to... Nevím, jak by to rozhodčí uběhal, ty. No, pravda, jako, že pozor, nějak, ono že jako, to není lehký a teď jsou tam psychika, emoce, všechno a těch penalt, asi vím, kam narážíš, prostě mě těch kluků pak líto, jo, že hraješ celý šampionát, bych řekl skvěle, pak zahodíš penaltu a co si pamatujou lidi, no, většinou tu penaltu, co zahodil, takže je to pro ty kluky některý nešťastný pak, no.